Přátelé, je to tady. Jdeme se společně poprvé podívat na kapitolu 5 ve Fortniteu. Vemte si něco dobrýho k jídlu a jdeme na video. OK, my si můžeme vybrat quest. Hej, co to je? Já chodím. Úplně jinak, tady je nová animace chození. Kamo, on tu už není double movement, jakoby, ne? Já chodím jak chrap, tak beru ten první třeba. Kamo, to je úplně jiný. O ne, to je úplně jiný. Já mám zase ten buk s autobusem. Tady jsou nějaký odznaky, jsou zlatý lokace, tady vidím vlak. Skočíme rovnou na vlak. Asi to je blbost, ale hele, podle mých výpočtů dopadnu tady a on zrovna vyjede. Já nevím, jestli mám dobrý pocit z toho movementu. Přijde mi, že už ten double movement není takový, jaký býval. Prosím, ať tam jsou čestky. Jo, vypadá to, že tu jsou. Ne. Co je? Počkej. Tamhle je čestka. Ne. Aha, já to obsazuju. On má pistolku, ty troubo. Na tom vlaku není loot? Vy ten vlak musíte asi prvně obsadit. To bude jako vlajky. Jasný, sprint je stejný, ale když takhle běžím, tak je nová animace běhání. Nová animace otvírání. Ne! Tady mám underbarrel, improve ADS, recoil and spread, to znamená, já klečíme, kdyby čurala. Pod mostem ještě tady, za čestkou schovaná. Jasný, takže jde sundat z toho barrel? A mě zajímá, jestli tam jde vidět. Jo, ten barrel tam jde vidět. Vertikální foregrip. OK, tak to, kámo, to je jak v Call of Duty. Budu mít rychlejší zaměřování, takhle. Hele, nice, tady si vezmu tohle. Budu mít menší recoil a spread, to znamená, že ty střely nebudou lítat všude. A tuším, že tohle bylo, nice. Tuším, že tohle bylo, počkej, já můžu chodit s tím míčkem, co? Co si děláš srandu, co? Cože? Tak ten time to kill tady bude extrémně rychlej. Takovej damage. Kam mi se to chození asi nelíbí, jako. To vypadá strašně realisticky, podívejte se, jak běží. Ta sněžná, kámo, to je nějak velký, ne? Ta mapa mi přijde strašně velká. A sněžná lokace mi připomíná chapter 4. Tou horou asi. To SUVčko? OK, pumpa je dobrá. No way. Ty bláho. Tak ta pumpa dává docela dobrý damage, ne? Striker AR-ko, to je prostě novej SCAR. Jak jsem vyhodil ten Big Shield? Potom tu máme All Rounded Nemesis AR, to bude asi burstka, ne? Ne, to je jak AKčko. Run and Gun Frenzy Auto Shotgun. Počkej, to se jako Run and Gun Frenzy Auto Shotgun. To se má rýmovat Iron Warrior Ranger Pistol. Ne, to se nemá rýmovat, asi jako všechny. Oh my god, on tu někdo je. Co je tohle? Flowberry, low gravity. A dáváme to shieldy. OK. A damage tady je 30 a u tohohle 24. Začíná se mi to hodně líbit, jakože fakt, to vypadá strašně realisticky. Ona jak přebíjela tu zbraň a šla pomalu, to je jak kdyby se hráli GTAčko, ne? Gamo, to vypadá mega dobře. Modrej SCAR má scope. Vy asi čím víc attachmentů budete mít, tím víc jako se bude zvyšovat rarita. Wow. Vy ty questy vždycky máte rozdělený jako combat quest, exploration quest a variety. S tím, že asi ten kombat pro mě bude nejlepší po každý. Hej, ten ostrov vypadá taky dobře. Podívejte se na to, já se hejbu jak krab. Vpravo můžeme vidět jachtu. To je šílený. Tolik nových věcí. Dej mi shieldy. Co jsem dostal? OK, pistolka dává. Pistolka je dobrá, na close. Já nevím proč, ale ty stavby mi připomínají PUBG nebo něco takového. I ta grafika rotate, to je strašně realistický, to se hýbe jak kdybych hrál GTAčko. Já si nebudu prohlížet všechny ty attachmenty, protože tady je spoustu lidí. Laser a muzzle break. A tady mám muzzle break. Kámo, normálně, ne, já si, můžu je spojit? Každá zbraň má něco jiného. A to, ten SCAR má teď větší zásobník. Tu jde vidět. Já potřebuji shieldy. Tady je jakr. A ten má laser.
Jde ten laser vidět? Co dělá laser jako? Increase hipfire accuracy. Hipfire, to znamená to, že vlastně nemíříte. Takže ta přesnost je teď jako lepší. OK. Vy když máte laser, tak nemusíte ADS-kovat. Mířit pravým. Jako pro lidi, kteří hrajou Call of Duty, nebo kteří mají rádi Call of Duty, tak si myslím, že tahle sezóna bude pecková. Za mě je to top. Já dostávám ten medkit. Během toho, co si ho dávám, tak mi to přičítá HP. Co je tohle? Reduce recoil a reduce time to ADS. Počkej, já to schválně vyzkouším. ADS-ko je tady. Jo, fakt to jde znát. To je hustý. Co je tohle? Sniperka? Jo, to je sniperka. Eagle Eye Repeater Sniper Rifle. Z dronu zase padají healy spíš. A horší věci. Rarita horší. To je dobrý. Proč to nejde sundat? Že byste si to sami sestavili. No nic, já jdu do zóny, jako já nemám healy. Počkej, jak se tohle používá? Jasně, pravím to takhle přitáhnu. To je divný grappler. To bude takový hodně PvP grappler asi. Hele, Eminem tamhle fajtí, moment, já mu dám. Kámo, pojď SMGčko fialový. Co je tohle? Peter Griffin medaile. Ne! Ať si to nečtu! Mě to asi regeneruje shieldy! Ježišmarja, tady je tolik novinek! Já mám z toho úzkost, že nestíhám nic prostě. To bude asi jako perk, jako v Call of Duty, že budete mít nějaký bonus, budete mít větší damage, budete mít větší regeneraci shieldů nebo overshieldů, to bude bomba. Hele, já nechci předbíhat, ale vypadá to, že tahle kapitola, co se týká mapy, vzhledu a to, bude možná jedna z nejlepších. Do tady té chvíle to pro mě byla chapter 3, ta byla topová, ale když se podívám na tyhle, já nevím jak to říct, to jsou řecký stavby nebo italský, jako takový vinotéky a to, líbí se mi to. A zbraně s attachmentama, topovka. Vypadá to fakt jako na nejlepší kapitolu vůbec ve Fortniteu. Kam to vypadá? Úplně cool, jak je to fancy, pozlacený tady všechno. Skoupovačka, na tu se těším. Ale teď... Ne, to byl hráč. Ne, já musím hrát opatrně a jdu vyhrát. Kdyby vydali ještě do toho Lego, tady ty krásu, tolik věcí novejch. Jo a OK, by Epic, vyloženě tady bude Fortnite a Rocket Racing a Fortnite Festival. OK, to vypadá dobře. 4, 5 a 6 dnů to takhle hezky rozdělili. Ty krásu, podívejte se, jak to střílí! A to je šedá zbraň, ten time to kill je crazy! Já musím hrát Scar. Scar je cesta. Tamhle jsou větrný mlýny. Vypadá to i, že to je nějaká ropná stanice v moři. Wow. Já nevím, jako kam chci skočit. A skoro polovina mapy je zasněžena. To je dobrý. Dáme tu jachtu teď. Já nevím, proč, ale mě to fakt připomíná Call of Duty. Call of Duty nebo GTAčko, jako i grafikově. No ta jachta je skoro stejná, ne? Lidi, jako teď bude spoustu novinek, který budou objevovat. Já se vám budu snažit všechno předat co nejdřív, pokud chcete nějaký tipy, triky, tak asi doražte na livestream Alkan Extra, kde na všechno budeme přicházet. A zítra nebo pozítří vám sem vyhodím nějaký věci, jako co se třeba týká attachmentů, jaký attachmenty se vyplatí hrát nejvíc a něco jako na takovejhle styl. Protože já nevím co dřív. Tohle má větší zásobník a tohle má underbarrel, reduce time to ADS, tak já radši chci větší zásobník. ADS asi není tak důležitý. Bych řekl, že to je připravený na first person mod, jo, ale docela padá ta snipa. Hodně padá. Ona je dobrá na midrange. A já mám kartu, ale nevím, od čeho ta karta je. Jo, dobrý, ona mi ukazuje, kam mám jít, když ji ekvipnu do ruky. A konečně to funguje. Vy, když chcete přeběhnout přes nějaký předmět, tak musíte dát sprint. Dřív jste ten předmět přeskakovali normálně, jo, když jste dávali dvojitý Včko v chapter 4. Já, když jdu v čupu, tak jdu strašně pomalu. To je zbraní, nebo proč jdu takhle pomalu? OK, já můžu být schovaný tady. Co máme? Moment. Zásobník, underbarrel a muzzle break. Mě by zajímalo, jestli tady něco, co jako například snižuje nebo zvyšuje fire rate. Máme goldy, zase koukám.
ty bláho. Já ho eliminoval na dva šoty? To je strašně rychlý. Jo, hele, já můžu chodit s tím medkitem a on se mi pomalu dává. To je broken. To je totálně broken. Ono to funguje na miníčka, na bigy, na medkit. Wow, legendární čestky, koukám, že jsou zpátky. Počkej, já si beru tohle asi. Ty krázo, s brokovnicí, jak chodím. To je úplně jak Call of Duty. Co když plavu, můžu si... Jo, mě to healuje normálně. A co když to zruším? Tak já furt ten medkit mám. A počkej, on musí mít nějakou durabilitu, ne? To by byla blbost, že byste si měli jako jeden medkit. On bude mít nějakou durabilitu, ale ta durabilita tam není napsaná. Že třeba můžu mít jeden medkit u sebe a on bude mít reálně jenom 10 HP. Jako nevím, mně ten pohyb přijde takovej jako low budget strašně. Fakt mi to připomíná PUBG nebo něco takovýho. Takovej low budget pohyb to je. Je to takový dělaný víc do realistického stylu. Z toho pohybu mám smíšený pocity, ale to je asi jedno, to je čistě o zvyku. Tady je schovaný reboot one, to je dobrý. Můžem... Počkej, jako neříkejte mi, že tahle mapa bude mít podzemí. Jako je to underground, ale wow, to je obrovský! Já jdu do zóny, potřebuji se odsud dostat, to bude nějaký bludiště. Ó, to je cool. Foregrip a já mám, co? Já mám scope. Počkej, vy můžete mít tu sniperku i bez scopeu. OK. Reduce time to ADS. Na sniperce to může být dobrý. A že třeba budete mít rychlejší 100% hit. Teď je to taková huntinga. Kámo, to je Mercedes, to je Gčko, co to je? To je Mango? Tak a mám low gravity effect, jo. Ty krásu, to je hustý. Oh, guma minus. To strašně padá, kámo, ta sniperka. Hej, co mu je? O, je tu ostrov! A je to jiný ostrov! Kámo, tak tohle AR-ko nemůžu hrát, ono má pomalý... Ne! Bullet velocity! Nice, konečně jsem se dostal do buildu. Moment! Ne! Počkej! To si děláte srandu! To... Tak tenhle novej movement je broken. Ooooo, zlatá pistolka! A má všechny attachmenty. Tady to vždycky vidíte podle těch čárek. Má optiku 1,3, větší zásobník a rychlejš přebíjí. OK, laser, increased hipfire accuracy, takže s ní nebudu muset mířit. A bude takhle dobře střílet. Barrel redukuje recoil. No jako je to velký rozdíl. Je to hodně velký rozdíl. Ty optiky jsou tady jak v rastu. Kámo, to je crazy. Já to chci vyhodit. Tu optiku. To je blbý. Neříkejte mi, že to nepůjde. Doufám, že to brzo přidají. Dobrý. Nice štít. Ten bude hodně dobrý v zero buildech. A má pistolku ten shield v sobě. A má náboje ten shield vyloženě. Takže shield je s pistolkou. A kolik ubírá? Damage 18. A pistolka 28. To je dobrý. Co tu máme? Optiku dvojková. Teď je dvojková optika. Na sniperce to bude dobrý. Improve ADS and recoil spread a reduce recoil. To je jakoby zajímavý, já bych chtěl lepší dostřel. Vezmu pumpu do buildu bude vždycky lepší pumpa než taktikálka nebo drum shotguna asi. Mě by zajímalo, jestli tenhle dvojkovej scope má záři. Wow, ten Scar je skvělej. Good. To je fialová drum shotguna, nebo není to drum shotguna, budem tomu říkat jakr, protože jakr to je jako v realitě. Asi to nechci. Ten Scar mi přijde fakt jako broken. A tady je klíč na mapě, můžeme vidět. To je hustý, že se můžu takhle pohybovat. Dám si medkit vlastně ještě. Ty
krásu, 127 na takovou dálku, nebo 123. Počkejte, fialový Scar, který nemá attachmenty. To nechci asi. Jo, to je strašně nahlas, ten Scar. Já chci tam ten svůj Scar, tenhle, modrej. Radši asi chci attachmenty, než jako to bude rozdíl jeden damage, ne? Skvěle se podíváme. Já bych se měl spíš soustředit na to, abych vyhrál teď, konečně. O, zlatá pumpa, nice, beru. A mě zajímá, jestli ty pumpy můžou být odlišný. Underbarrel, no, tady vůbec nemá underbarrel. To je zajímavý. Co je tohle? Je tady bude další zóna a v čem já se nacházím jako? Vůbec nevím, od tamhle. Kámo, to je jak PUBG asi. Mě zajímá, jestli ve sněhu budou stopy. Nejsou, možná na nejvyšších detailech. Tak a teď, ne, já jsem to schválně přerušil a jak jsem to přerušil, tak jsem ho zahodil. Tak já už to chápu, OK. A co když to vypiju, tak ho zahodím. Že mi nezbyde 25, jakmile ho začnu pít a přeruším to, tak je konec. To je dobře udělaný, to se mi líbí. Já vůbec nevím, co značí tyhle žlutý zóny. Kámo, to vypadá dobře, je? Vy když si čupnete, tak jdete mnohem pomalejš než dřív. A nejsou tu augmenty. Jsem čekal, že ty augmenty hned přidají, ale jako ono, bylo by to asi strašně moc novinek. Potom schválně otestujeme, jestli dvojkovej scope dělá odraz nebo ne, ale já si myslím, že dvojkovej scope nebude dělat odraz. Až spíš ta čtyřková, ale uvidíme, možná se pletu. Lidi, kteří znají Call of Duty, tak budou mít výhodu. Aha, tak jako vůbec bych nebyl šťastný, kdyby mi někdo na barák hodil airdrop v podobě kontajneru. Tady není žádná ani vysvětlivka, ale předpokládám, že to budou poslední lidi. Raz, dva, tři, jo. Já jsem čtvrtý a že jich pět. Tak to možná bude jako nějaká výhoda toho, že jsem vzal tu anténu. A nebo oni můžou mít nevýhodu tím, že vzali medaily. Jo, už jsou tady poslední dva kruhy. A instantně týpek dostal shieldy. Viděli jste to? Já mu dal snipe a hned byl modrej. Takže to znamená, že má nějakou medaili na shieldy pravděpodobně. Tu, kterou jsem viděl hned na začátku. To je zajímavé, že na stavbách jsou teď takhle připnutý tyhle trámy, aby šlo po nich šplhat. Vemem Gčko a jdem do zóny. Já nevím, kde je. Tamhle. Ne! Já jsem dal sprint a mě to automaticky přeskočilo. Ty kráso. No jasně, tady má jednu medaili, druhou medaili vy můžete stakovat. A tolik mytických zbraní měl, ještě, že jsem měl zlatou pumpu a dal jsem mu bombu. Přátelé, budu moc rád, když dáte like, odběr se zvonečkem, jak jistě víte, můj kód je Alkan podtřítko. Nebo budu moc rád, když kliknete na alkan.shop, je to nejlepší forma podpory, když si nakoupíte merch. A jestli vás zajímá víc info, tak budu rád, když dorazíte na kanál Alkan Extra, kde to právě teď budu live streamovat, budem na všechno přicházet s klukama. A jo, po 12-hodinových zkušenostech vám asi zítra natočím nějaký video, kde vám předám všechny svoje znalosti, které dneska načerpám. Takže vidíme se na streamu a mějte se krásně. Čau, čau.